fucker. No big deal. Jebni ho. Zabijem ho! Vidíš, co to tam zvára? Co to tam zvára? Fyzik. Co to v tom monitoru zvára? Internet! To možná jde, ale jedno. Možná jde. Ale monitor si rozjíval. Mám elektrika, ty koko. Kurvo! Lieta to tu do píče. Nejaký daj to, ty koko, dáme 300. Páte, jaké to zvuky zvuky. Napíte, no i mojka zásunujete dečko. Já vyjebem jenom podmá. Já vyjebem jenom podmá. Já vyjebem jenom. A nejebuj nič. Jebem! Jebli ponovo, jde pojde. Dvo. Kde je? O, kde je ta koncůlka? Já mám to. Co Co to byla? Ne, že jsi nezeptekal. Já jsem to hral CS-ku. Dohral jsem to CS-ku. Jaké blesky? Máme, dopíte, CS-ko funguje. Ah, no.
minutu. Dáme mu minutu na rozmyslení. Myslíš, že to pojde? Doufaj, že ano. Ne. Jevný hlava jdeme. Go piče. Mali kokot. Nič. Už máš to pojde. Kačina tu dieta. To čo tam robí? Kačina. Fuj, smrdia kurva. Smrdia kurva. Áno, pojde. Zváračka. Ale slavovický. Nemyslí. Ale já to nemyslím. Žádné pozdrav. Nebude. Čeluje to, pane. Jebni mu je zlo. Já zahodím ho ven okno. Aj, dobo. Co dal ujebal? Už jsme jebat sa zahodil. Dal ujebal. Já budu mu ještě jednou nechat pamat. Boha. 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 Já bych to chtěl říct pro něčera. Já prostal. Nejde. Počkej. Zapli počítač. Nič. Obrazovka, nič. Počítač. Počítač. Nula. Monitor. Monitor. Nič. Pripni. Okej. Dobře, čo. Nič. Zakupuje pelzen. Tak mi pojďme do kontajnera, to bude show. To bude show. Ještě udaj na obočku jednu jebu. Já, jeho už má ruka z neho bolí. Vytočil. To už má vytočil. Počkej.